Zdravím všechny Pokémonové šilence, mé jméno je Houbičkář a já vás vidím u dalšího videa z Pixelmonů. Dneska bych chtěl vlastně tak nějak říct, co se stalo vlastně posledně teďka v Pixelmonu, vlastně na tom serveru, na který jsme vlastně doteď hráli, na Pixelmon.cz. V podstatě se stalo to, že server skončil. Stalo se tak vlastně před pár dníma, protože slovami Vanirona na ten server už nechodilo vůbec, jakože nechodili lidi, prostě byl takovej opuštěný, takže bylo docela zbytečný ho dál platit a právě proto se Vaniron vlastně rozhodl server zrušit. Na serveru bylo v podstatě vždycky, když on tam byl, nebo prostě za celý den, tak prostě tam bylo jenom 5 lidí, který tam prostě hrálo, což nemělo vůbec cenu dál udržovat ten server. Právě proto se Vaniron rozhodl, že server zruší a bude se věnovat jiným věcem, které by právě měly větší cenu. Co to vlastně pro nás znamená? Pro nás to znamená to, že vlastně začneme single player, anebo na jiném serveru. Znamená to i to, že mi můžete právě v tuto chvíli vybrat. Je to všechno na vás. Buď mi napište nějaký server, je jich tady docela dost na Pixelmon, abych pravdu řekl, když to takhle refreshnu, tak je jich tady opravdu docela dost. Je tady Pixelmon Adventures, je tady Poké Fiesta, Unova Legends, Poké Crafts, Poké Miner, Pixelmon Down, Poké Meadows, Poké Dash, Poké Brawl, Poké Ninjas, Journey Gaming, na který bychom se mohli taky vrátit, Poké Fiesta, aby jsme se taky vlastně v podstatě mohli vrátit, nebo Pixelmon Harmony. Je tady toho spousta těch Pixelmonů. A právě proto, co to znamená? Znamená to to, že od teďka v tuhle tu chvíli můžete napsat do komentářů, jestli byste preferovali, kdybych natáčel Classic Single Player, že bychom začali od znova úplně, nebo druhá možnost, začali bychom Single Player, ale s těma Pokémonama, který vlastně máme od Pixelmon.cz, akorát bychom vlastně pokračovali akorát na singlu. Nebo třetí možnost, vyberte mi server z tady těch, co tady máme, či jakýchkoliv jiných, pokud ještě existujou. Pamatuju si, že dřív mi hodně lidí, nebo pár lidí z vás mi říkalo, ať hraju na Miragecraftu, že tam je úplně úžasný Pokémoni tam jsou a podobně, který tady ale bohužel nevidím, takže nevím, jestli se třeba nepřejmenoval, anebo mají svůj vlastní modpack, to nevím. Takže mi když tak napište do komentářů teď v tuhle tu chvíli, jak mám postupovat dál. Buď to single player úplně od znova, nebo single player s Pokémonama z Pixelmon.cz, anebo třetí možnost, vyberte mi server z tady těch či jiných, který uznáte za vhodný, který pořád ještě existujou. Toť vše k tomuhle tomu videu, je to takové kratší video, ano, já vím, ale je to informační video, jak dál postupovat o Pixelmonech. Já vám děkuju za sledování, pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like a doufám, že mi vyberete nějaký kvalitní, dobrý server, na kterým, nebo i single player, na kterém bychom mohli dál pokračovat s Pixelmonama, či začít od znova. Mějte se krásně, Houbičky s vámi a zase příště. Zatím čus.